den, já vás vítám v pořadu Moda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl přišlápneme úplně plyn a ukážeme si novou kolekci značky Monary. Ta nám pomůže k tomu, abych vám vysvětlila, jak společenské události a jak vůbec potřeby a podmínky společnosti odrážejí něco jako je móda. Zdá se vám to povrchní? A povrchní. Povrchní je bytový design, povrchní je všechno, na co si můžeme šáhnout, protože vlastně saháme na povrch. Ale odráží to vnitřního ducha a vnitřní nastavení doby. Takže si vlastně vysvětlíme, nebo si tak nějak jako popíšeme, jak se ocitla třeba mikina v šatnicích mnohých z vás, nebo třeba v mém šatníku. Jak je to možné, že i já, která holduju eleganci, tam prostě mám tu teplákovku. Takže se zamyslíme nad potřebami společnosti a nad tím, jak se ta móda mění a jak se ta sportovní móda dostává čím dál více do popředí. Proč? A jak s ní pracovat tak, abyste pořád zůstali ve vašem komfortu, i když třeba milujete spíše eleganci, nebo milujete spíše casual módu a tak dále. Takže jak v tom bruslit, si ukážeme dnes. A pojďme rovnou na video. Ukážeme si z lehínka černou kolekci. Černá kolekce je plná zajímavých střihů a zajímavých kombinací materiálu, o kterých jsme se právě bavili v minulém díle. Takže to, co jste si naposlouchali minulý díl, tak vlastně můžete zúročit právě teď a už budete komentovat vy na druhé straně, jak to vlastně spolu funguje a proč Monary zvolilo to, co zvolilo, protože už to víte. Pojďme na video a na černou. Černé právě jásají, protože ta kolekce je neskutečná, je nádherná, kombinovatelná a hlavně, co se zde zrcadlí, jsou právě ty materiály, o kterých jsem mluvila. Já mám na sobě třeba neopren jako základní materiál, takový jako hladký materiál, ale ukážu vám a přiblížím vám mikinu, bundu, novodobé sako, já už ani nevím, jak to nazývat, protože je to zcela něco jiného. A to právě proto, protože se zde kombinuje úplet a neoprenový materiál. Můžete ho tvarovat pomocí šňůrek, takže dá se udělat více silueta dámská, nebo nechat rovné a máme více siluetu pánskou. Takže vidíte, že těch kombinací tady na tom jednom kousku je hodně. A právě proto fungují, protože to je mác leskem v klasické nadčasové černé. A abych nezůstala jenom u vlastně vrchních dílů, tak tady máme kalhoty, tepláky, říkejte tomu, jak chcete, z lampasy, které jsou opět úplně z jiného materiálu, jakoby z takového šustáku, takže velmi hezký komplet, který můžete takhle dávat dohromady nebo dávat dohromady s mým vrchním dílem. Je to taková, dá se říct, variabilní trojkombinace, ale aby to ještě jako neskončilo, tak ono k tomu vynalezli nebo vymysleli tady v Monary ještě vestu, takže si můžete udělat takzvaný teplákový kostým. A tady cítíme, že ta historie je důležitá. Když se podíváme na klasický kostým nebo oblek, tak se skládá ze tří částí. A to jsou kalhoty nebo sukně, vesta a v podstatě sako.
V dámském sekci to může být třeba sukně, kalhoty a sako. Takovéto trojkombinace se vždy tvořily právě proto, aby vytvořily harmonický celek a základ pro ten šatník. A tady vidíme, že ano, pevné materiály ustupují, strohé, elegantní formy trošičku jakoby ustupují. Proč? Protože se nám zrychluje čím dál více doba. Čím více žijeme v této době již 2 roky zvláštní, tak jsou na nás kladeny vyšší nároky v tom smyslu, že jsme museli třeba zrychlit, museli jsme se přizpůsobit, co se týká dětí. Každá máma na druhé straně ví, že tohle období není lehké, ať už pro učitele, kteří jste tam na druhé straně, tak pro ty rodiče, tak pro ty děti. Takže jsme se jaksi museli všichni přizpůsobit a už nezbývá čas na to být třeba v tom saku, až tak se upravovat. Prostě dali jsme pryč některé věci, které nás ale právě povznášejí. A na to pozor. Tento díl nechci moralizovat ani vám tady vykládat dlouhosáhle o tom, co si myslím, ale spíše pozor na to, aby jsme se nevzdali těch věcí, které nás povznášejí. A tím je divadlo, hudba, kultura, odívání, bytový design, architektura, krása, malba, zpěv a mohli bychom takhle pokračovat. Kdybyste tady teď seděli, určitě bychom spolu vymysleli spousty slov, které povznášejí lidskou duši, povznášejí lidského ducha. A mezi to odívání rozhodně patří, protože jistě jste zažili moment, kdy se prostě špatně obléknete. Ráno stanete nějakou nohou, nevím kterou, prostě na sebe něco hodíte, teď přijdete do té práce a víte, že je to všechno špatně. A může za to pouhé oblečení. I takovou moc má ta energie toho oděvu. A proto jsme se vlastně ocitli v situaci, kdy potřebujeme více pohodlí, více komfortu, aby nás to odívání neomezovalo. Protože přeci jenom to sako je trošku jako svazující, že jo, nejste tak výkonná, nejste tak rychlá, pro někoho to může být samozřejmě nepohodlné. Teď nemluvím o vašem stylu, pokud chcete chodit v saku, je vám to příjemné i v této době, tak choďte. Tam vůbec není to o tom, že já bych vám tady teď chtěla něco jako nacpat, to ne, ale aby jsme pochopili, že i ta doba se mění, ty společenské potřeby se mění a ta reakce v tom odívání je právě taková to. Takže i když neholdujete teplákům, i když nemáte rádi tento styl, tak se pojďme vlastně zamyslet, proč ten styl má takový rozkvět, proč má vlastně tu zelenou, jak se říká. A je to právě z toho důvodu, že je vysoce komfortní a když to jednou vyzkoušíte, tak prostě aspoň jednu tu super teplákovku tam určitě v tom šatníku mít budete právě ve svém stylu, protože tady záhy uvidíte, že se dá vytvořit teplákovka nebo vlastně mikina i ve velmi hezkém, romantickém, něžném stylu. Takže na druhé straně romantické duše teď zajásaly, protože to je přesně ta barvička, která povznáší tu jemnou duši. A přesto je to mikina, takže to mě úplně fascinuje na té modě a na té kreativitě těch tvůrců, kteří reagují na ty společenské potřeby. Ale pojďme teďka zpátky k tomu, o čem jsem mluvila. To je ta trojkombinace, která je za mě geniální počin, protože když si vezmete tyto tepláky, teď tam dáme jako fakt uvozovky a dáme k tomu tu vestu, tak ať už budete dospodávat rolák, košile, tričko, svetr, tak si myslím, že jak jste viděli ve videu, funguje tam absolutně všechno. A je to vlastně kostým. Vlastně takový novodobý kostým. Když jsme u těch košilí, tak u Monary víte, že košile jsou z velmi příjemného materiálu. Máme tady jiný střih, než jste viděli v předešlých dílech, vlastně v protizáhybe vzadu, volná košile, velmi příjemný materiál, klasika bílá. Ta tady asi fakt byla a bude i nadále. Ale co je tady takové inovované, tak jsou nové šaty značky Monary, které mají opět tvarující švy, jak vidíme tady vepředu, kamínky tón v tónu v černé, já vám to takto přiblížím, abyste viděli, že skutečně nejsou stříbrné a celá kapuce je lemovaná
tím šustákovým materiálem, takže je to monary, jakoby klasické monary, jak ho znáte, ale trošičku jinak, zábavně. Takže milovnice černé, říkám, tady si dnes užijete na plné obrátky. Kůže, koženka, hodně jsme o ní mluvili v minulém díle. Ty šaty z Esquala jsou více dámské, více sluší ženám, které mají v sobě tu stránku romantiky, elegance, okázalosti a tak dále. Ty z vás, které znají Táňu Havlíčkovou, tak ví, o čem mluvím. A já vím, že na druhé straně je vás docela dost. Takže spíše ten jinovější styl, ten dámštější styl, ty jsou vhodné, ty z Esquala. Tady máme trošičku ostřejší verzi. Už když to vidíme, tak tady vlastně dominují ty knoflíčky, které jsou z kovu, stříbrné, nakládané kapsy, prostě je to ostré, jsou tady pravidelné linky pro šívání. A ještě bych ráda řekla, možná u těch popisů potom na webu to nebude až tak zřejmé, ne každý je čte, já jsem si všimla, že někdy fakt... Prosím vás, ženy, na druhé straně, pokud objednáváte na www.legabriela.cz, čtěte ty popisy, protože mi vracíte potom věci, že je to velké. Já ale píšu, že je to oversize. Rádi vám to změříme, je nám trošku líto, když to potom jezdí tam a zpátky a máme hon na zboží, protože jeho teď tuto chvíli trošinku nedostatek a některé ženy by si ty věci rády koupily. A tím, že vlastně nedočtete třeba ty popisy, tak vzniká to, že týdny ten svetr tady není, než se projede tam a zpátky. A je nám to trošku potom líto, že vlastně jsme museli tolika ženám říct, že není a přitom by ho chtěli. Na druhou stranu musím říct, že jste neuvěřitelné některé ženy, které prostě už si našly ty svoje velikosti, čtou ty popisy, volají tady, říkají mi, jak je to super, že vlastně opravdu to, co napíšu, je realita. Je to realita, protože já to tady zkouším s kolegyněma, jsme každá jiná trošičku postavy, takže zjistíme, jak to napsat ty popisy, aby byly co nejreálnější. Ale to jsem se trošičku zasekla tady u toho. Chtěla jsem vám ukázat tuto boční partii, která je takhle do obloučku, takže teď mi řeknete, jako, co to je. No, můžou to být šaty. Hodně sexy šaty. Může to být kabátek, jak jsme si ukazovali v minulých dílech, jak vrstvit kůži, koženku. A za třetí, to v podstatě může být taková tunika na kalhoty i zapnutá, nebo jenom polorozepnutá stílkem. Je tam hodně velká variabilita. Je toho tady moc, nemůžu ukázat úplně všechno, ale z té černé mám tak nějak potřebu vám to ukázat, protože na těch fotkách, co si budem povídat, nejde ukázat ten detail tak dobře. Ten foťák, když fotí, nedokáže některé ty detaily jako úplně přiblížit. Já vám tady přiblížím teda džíny, které mají prostě úplně zvláštní povrch. Jakoby jste nanesli drobné černé částečky na ty džíny, dělají takový opravdu velmi zajímavý povrch a mají to jenom z přední části, ze zadní ne. Takže radši to tady ukážu, že to je jenom na přední paty. Efektní dírování, když se podíváte, je to počité, takže někdo se bojí, že by mu tam třeba táhlo, tak je to počité neoprenovým materiálem, takže jsou zimní. Opět vidíme vyšší set, respektive takový střední, bych řekla, není to úplně do pasu, ale není, jsou to bederky, klasické slimky, monary, džíny umí, takže tady jsem vám hlavně chtěla ukázat ty efekty. A tady vidíte, že ta rodinka v té černobílé je geniální, ať už byste si zvolili třeba kombinaci takto, nebo si ji zvolili třeba takto a bílou košili, těch variant je tady hodně, a nebo to budete kombinovat třeba s tímto kouskem, který mám já na sobě. Já jsem zařadila schválně na přechod mezi černou a hnědou tenhle svetřík, protože je velmi, velmi zajímavý, je tam vlastně lurex, ale co je na něm to top, tak je ten řetízek, který lemuje boky toho kardigenu. A já vám takhle přiblížím tu lurexovou přízi, která má různé barvy. Skutečně tam najdete žlutou, modrou, červenou, ale v jemném tónu. Základ je béžová a udělá to tenhle ten parádní efekt. Takže to je třeba na prozáření barev, které se vám zdají příliš tmavé.
A protože jsem toho tady v tomhle vstupu řekla hrozně moc, tak už budu skromnější se slovy a pojďme se podívat na variaci a kombinaci v čokoládové. Přecházíme na čokoládovou. Čokoládový odstín. Dlouho přehlížený, dlouho tady nebyl a přitom si myslím, že patří mezi velmi sofistikované odstíny, které nejsou tak tvrdé jako černá, ale o to zajímavější kombinace vznikají, když budete míchat čokoládovou se žlutou, s fialkovou, s červenou, s krémovou. A dám tam 5 teček, protože bych tady byla moc dlouho, než bych vám odvykládala, s čím vším se čokoládová dá kombinovat. Monaris zvolilo buď tón v tónu, nebo můžete kombinovat klidně s fialovou, ale to si samozřejmě ukážeme ve videích. Já se teď zaměřím trošičku na to, co mám na sobě. Nevím, jestli to teda půjde úplně teď vidět, ale ta sukně má 2 vrstvy. A ta spodní vrstva je plná kamínku. Takže každý váš pohyb tvoří takové esence. Je to velmi ženské, je to velmi povznášející, kdo má rád prostě ženství. A jako malá holčička jste se takhle točila před zrcadlem, tak určitě v téhle sukni budete mít pocit, že jste se vrátili někam jinam, ale přesto ta sukně zůstává dámská, dospělá. Už tou barvou, tou tajemnou, záhadnou, čokoládovou. Já jsem zvolila kombinaci, kdy mám takzvaný total look, to znamená od hlavy až k patě v jedné barvě, teda kozáčky mám černé, já nevím, jestli fakt to jako jde vidět na těch videích, ale tu čokoládovou klidně spojte s černou. Hodně žen se mě vždy ptá, co jde do spod, co za botu. Tak s tou čokoládovou neváhejte použít černou, určitě se netrapte tím, že budete jako běhat po všech obuvích a schánět přesný tón čokoládové kozačky. To byste z té módy spíš měli stres než radost. A to rozhodně nechceme. Takže není špatně, když tam dáte tu černou, protože ty 2 tóny mají k sobě docela blízko a nebudou si nějak překážet. Od hlavy až k patě v čokoládové můžeme jít i v tom sportovnějším stylu. A to takto. Řeknete si jasně, černá je jasná volba. Ta čokoládová je pro ženy, které tu černou třeba mít nemůžou. A je vás docela dost žen, které v černé prostě zestárnou, udělají si jim vrásky, nevypadá to dobře. A ta čokoládová je pak dobrá volba, když to chcete vlastně změnit, ale přesto chcete zůstat v té tmavé barvě pro nějaké vaše pocity, že prostě ta tmavá je jako základ. Tady opět vidíme, že je kombinace materiálu, je to totožná teplákovka, jako jsme si ukazovali před chviličkou v černé. A jdeme dál, kdo ty sportovní looky nezvládá, přesto by chtěl něco komfortního a pohodlného, tak vám ukážu kalhoty, které Monary jednoduše umí. A to tak, že jsou vysoký pas, úzké, ale tady přes ty stehna dostatečně volné a pohodlné. A ten materiál je pružný, ale zároveň pevný, takže různé nedokonalosti nebo věci, které by se mohly proznačovat, se tam neproznačí. A jsou to vyloženě kalhoty vhodné na toto období. Právě svou gramáží budou hřát. Na rozdíl třeba od tak proklamovaných džínů, které v té zimě až tak hřejivé nejsou. Takže je vám stále zima, volte spíše tyto materiály.
jsou zde skryté kapsy, které jsou vlastně na zip, takže když se podíváme, tak funkční záležitost, to možná taky byste neviděli z těch fotek, krásně vypracované s opaskem a těch kombinací, které můžete vytvořit, je moc, moc, moc. Mě teda hodně baví kombinace, kdy si spojíte třeba nahoru krém, a to takto, tunýlky. Už jsme říkali, že ty tunýlky prostě milují ženy, které jsou třeba typ postaví jablíčko a chtějí si tady řasit, udělat nějaký objem v téhleté party. Tak tady, i když je ten materiál a barva světlý, tak pořád to bude fungovat dobře. Opět mikromodel, klasika, velmi příjemný materiál na tělo, je to jako hedvábí, kdybyste měli na sobě. Takže tady se spojily technologie, to, co jsem vám říkala na začátku, ta touha po pohodlí a přitom krása a ženskost. Sako, svetr, jistě ty, které nás sledují, už ví, že tento kousek byl v černé. Máme tady světlou verzi. Já totiž nevím, jako je to uplet, samozřejmě všichni vidíme, ale to, že inspirací bylo sako, je věc jistá. Vidíme, že není žádné zapínání, je tady krásně tvarovaný tato část a vlastně zadní část, která vypadá trošičku jako honzík, jako když vlastně ženy kdysi v historii měly ty zadečky, tam byly různé ty výplně, že jo, v těch šatech, takže tady vidíme, že je to takový ten typ saka, který můžeme vidět v historii hodně na ženách, ale úplně jinak, úplně moderně a hodně komfortně. Krásný odstín a jenom jediný detail vzadu je opět tady vykamínkování, ale to je jenom taková malinkatá tečka, skoro to tam nejde ani vidět. A když se ještě tady zaměříme na trička, protože triček letos s delším rukávem, s tříčtvrtečním rukávem není mnoho, tak bych vám chtěla ukázat toto. Ono se objevilo v černé nebo v antracitové u nás na e-shopu, ale tady ho máme v té čokoládové. Opět tunýlek a já tady chci jenom podotknout, ženy, co mají trošičku kratší ruce, tak skvělá záležitost, protože zkrácené rukávy vám vždy dělají dobře. A pojďme se podívat na poslední video, které si ukážeme tak, jak vnímáme modu v La Gabriela, nejenom, že spojíme fialovou a šedou, což je překrásná kombinace, ale my spojíme i čokoládovou s fialovou. Ví, že fialová se stala jednou z hlavních linek tohoto podzimu.
a je jasné proč. Fialová je čistě duchovní barva, je to barva harmonie, je to barva právě toho rozjímání, proto se objevuje tak často i v náboženských oděvech. Když si vzpomenete třeba, kdo z vás chodí do kostela nebo je křesťan, tak ví, že ta fialová, hodně teda ta temná fialová, tak se objevuje právě v odívání kněží. Tato jemná fialová je potom odskok do, no, co nám to připomene, je levandule. Levandulové pole, taková ta uklidňující, ta čistá energie, která je taková jako plynoucí, nikde nic netlačí. To všechno je fialová a když se do ní oblečete, tak si vlastně oblečete svým způsobem tu energii. Takže kdo chce sklidnit, kdo ji nikdy nevyzkoušel a má chuť tentokrát udělat něco jinak, tak tenhle odstín vyloženě doporučuji. Musím říct, že velmi sluší letním typům. Koho jsem viděla léto mírně do jara, tak tyto ženy v téhle fialové vyloženě září. I zimní typ v určitých kombinacích si může dovolit tento odstín. Znám i lepší, ale jako musím říct, že třeba tady na té mikině, kde je bílý podtón, tak vypadají zimní typy velmi hezky. Já se omlouvám všem, kdo nezná barevnou typologii, kdo to nikdy neslyšel, ale je mnoho z vás na druhé straně, které jsou šťastné, že vám řeknu, že ten odstín je víc tam nebo tam, protože třeba se o to zajímali, rozumí tomu, byli na nějaké barvové typologii a tak dále, takže proto to vždy zmiňuji, když mi to přijde důležité, ty světla mohou zkreslovat a pak můžete být jako smutné, co vám to vlastně přijalo. Ty z vás, které nás mohou navštívit, tak přijďte zkoušet a tady to uvidíte hned, je to jednodušší. A ty, které nakupují u nás na e-shopu na www.lagabriela.cz, tak tam prostě ty informace dávám skutečně maximálně. Takže fialová, ať už mikinka, anebo svetřík, mikino svetřík v čistých variantách. Někdo může mít chuť doplnit tu barvu jenom pomocí doplňků, protože si třeba netroufá na oděv, tak je potom dobré volit třeba šálu. Vidíme tady buď vzory, nebo vlastně z Monary takto pletenou šálu a střídají se tam takové růžovkasté fialkové odstíny, není úplně jednobarevná, jednolitá, takže takto. No a kdo té fialové chce jenom krapít, tak jenom malinko, tak zvolí třeba print, jako mám na sobě já. Ta grafika je plná modroučkých fialkových odstínů do šedé, takže můžete si hrát, můžete kombinovat. Základ tady tvoří šedá, která s fialovou vždy působí harmonicky. Já se tady určitě zaměřím na kabátek, který... Prostě když Monary udělá něco takového, tak to vypadá fantasticky a vy to určitě uvidíte na videích, jak skvěle se dá vrstvit, jak skvěle se dá kombinovat, jak výborně vypadá minimalistický kousek, ale se spousty detailů. Takže použili jsme formu, kde je minimalismus základ, kryté zapínání a tak dále, dodali jsme spoustu efektů, nechali jsme šedou barvu a je to to pravé ořechové právě na různé vrstvení. Jeden z dalších trendů, který valcuje modní svět, takové té vysoké mody, tak je úplet od hlavy až k patě. Ne všichni si ho mohou dovolit, ne všichni tomu holdují. Já osobně to zbožňuji, přijde mi to velmi rafinované, takové hřejivé na ty podzimní dny a proto, i když malinko, ale přesto jsme si dovolili objednat z Monary tady pro vás úpletovou sadu. Je to vesta, jsou to kalhoty, tvoří to vlastně opět, jak jsem říkala, kostým, takže když to dáme dohromady, máme z toho nádherný kostým a těch způsobů vrstvení je hodně, takže ještě jednou přiblížím, je to taková tmavá antracitová barva, když se podíváme, kalhoty mají něco jako puky, jo, takhle když to přiblížím, takže nohu zeštíhlují a kalhoty jsou volné, ale pohodlné, takové trošku ležerní model. A jenom poslední kousek, svetry, které jste si objednali, milujete je, proto to tady zmiňuji, že ten svetr se stal bestsellerem, ten svetr se stal něčím ikonickým, něčím novým, něčím skutečně jako mimořádným. A to jsou svetry, které měly nástřihy na
tom boku, určitě si vzpomínáte, byl červený, byl světle modrý, byl no, camel, byl takový béžový. A teď tady máme čokoládovou a takovou jemně šedou, ale doplněnou o ty písmenka, o ty kamínky, které jsou zase tón v tónu a krásně pracují harmonicky s postavou, dá se s tím čarovat, takže je to takový ten materiál, abyste věděli, že jako já bych ho takhle zmuchlala, tak se jako na něho tak jako položila a spala. Je to přesně ten svetr, který chcete na ten podzim nebo v zimě nosit. Nekouše, příjemný, tvaruje postavu, je to prostě super. Ale to už u Monary víte, vy ho znáte, milujete, já se nedivím, protože ty kousky jsou prostě jiné, kvalitní a krásné. A v posledním videu si ukážeme, že s Monary se dá kombinovat i spoustu našich jiných značek, třeba například Esqualo nebo bundy značky Happy Goose. Uvidíte, že vždy to děláme tak, abyste si ty kolekce mohli takhle prokombinovat, myšmaš, protože v Esqualu se vám líbí sukně, ale tady se vám líbí svetr, no tak to spojte. A my vám chceme ukázat, že to jde a že právě proto je moda hra. Takže kdo chce tvořit rodinky z jedné značky, tvořte si rodinky z jedné značky. Kdo to chce míchat, mixovat, tak pojďme si ukázat, jak to jde míchat a mixovat. Já vám přeji úplně nádherný víkend. Proč nádherný? No, protože máme první adventní neděli. Takže buďte s rodinami, buďte sami se sebou, rozjímejte, pouštějte si svíčky nebo řaďte někde v, já nevím, kuchyňském úklidu, dělejte všechno, co vás těší a co vás naplňuje tím krásným tím pocitem, že ten život stojí za to a on za to stojí, ať je, co je. Mějte se moc pěkně a příští čtvrtek opět na YouTube La Gabriela.